A vy lidi, já už se budu čovat, dneska to bude go... Go simulator. Jinak je to kozí simulator. A můžeme jít na to laskavě, kdyby se mi to už načetlo. Dobré. Máme tady mapy, mapičku. A jenže tady tu školu a tady ten aquapark jsem měl. A já tady to bůžek zinstaloval. Jinak pokud se koukáte na moje videa z... prostě třeba něco jsem natočil, tak... Děkuji, a já se na ně prostě nekoukám, nevím, ale díky. Jinak kouky tam, jo. Co? Cože? Co to, kámo? Co to do... Je. Říkám vám to, že... To jsem nikdy neudělal. A navíc, proč bych to dělal? Já si byl vezmu i kámen. Tady je tam dělky. Jenže ten kámen prostě je tak blbej. Au. Teď si, pokud si to stáhnete, jmenuje se Go a Simulator. Tak tady ty houby je nejeste, nebo si vám zvětší hleva. Tady vidíte ten jazyk. Takhle líznete třeba něco, já vám to ukážu. Kdybych žil, byl tak chytlej. Třeba líznete kámen. Au! Hle, dáte to. Vidíte to tady? Tak, a nesete to. Dáte znovu ten jazyk, pustíte to. Au! Pokud dáte tady to. Tady to. Jo. Tak, a tady tím odrazíte to. Odrazte! No tak asi se můžu. No, pochopíte to v průběhu. Tady nahoře máte, co chcete být. Buď pint, který zříří. Tak tady to vajíčko bychom si mohli dát. Já ještě ukážu. Jo, ahoj. A tady to vajíčko bychom si mohli dát na další hru. To chápete. A mezi tím bychom si mohli dát tady toho. Co říkáte? Já si myslím, že to je dobrý plán. Co si na to? Tak to jsem jinak odrazil. Pojď jsem ženská. Uf. Jo. Nemám ještě. Uiu. Vnitř ženská. Takže jsem jí do piping. Ajajajaj. Tak, odnesím dárek. Ty vole, to nechci. Tady jsem týpečku. Play mami. To je tak blbej. A jenže taky. Jedu. Viu. Pink. Drž. Jo. No, nebudem tak řečit. My jsme bůláci. Hop, džiga. A co jsem chtěl? Jo, vzítej to. Nechápu, jak to taky mohli udělat dlouhej tučňák. Jedno. Zapálíme to. Kde by... Tak to je tady na čvrtule. Dáme to tady. Tady to jsem ale nechtěl rozplušit. Promiňte lidi. Tak. Dyš!
No. A co ty idiotku? Seriza to slovo. Jo. Jo. Oj, kam jdi? Ne, tam nechci spadnout. Ne, dobrý. Ne, tam nechci spadnout. No. Vůden, běžíme. Tam máš to zmenší. A já chci být mini. Nebo chci to, abych byl mini. Takže myslím, že taky tam toho. Máte na to 5 sekund napsat. Dobře, psa se to. Dobře, na toho. 3, 2, 1. Kam já jsem malej? Ježiš, tak teď jsem tlustej. Takhle jsem momentálně nechtěl být, ale dobře. Asi jste to chtěli. Nečekal jsem takového tlustáka. Já chci ještě miný. Ne, já nechci tady toho tlustáka. Dobře, tady to je normální. A tady to je miný. Jo, jak můžu zakopnout mini tučňák? No, hele. Koukejte, hlízo, koukejte, takhle půjdu. Ups, asi jsem udělal chybu. Není, jdu to rozkadášit. Vidíte to, lidi? Vidíte to, jaká je to daily? To bylo za hraní. Tak, jinak tady toho. Bum! To jsem rozpalášil jinak. Ta koruna trošku sedí, levituje. No, nestar. Se divím, že on ji nezakopl. Kam to běží? Běž! Tam jde. Jau! Už jsem to viděl, že... Asi jsem si zlomil nějaký počítačný kosti. A nebylo to tak... Dobře, mě to strašilo. Jo, tady máte i party pilišku. Dobrý den, bum, tady začnem popilášit. Dobrý, klávesnice, pojď, dělej. Popiláš. Oh, naked, ukáž to, já chci vidět. Krásný najít. A teď mě půjde štát. Mami. Když máš 2 mami. To mi dej. Ne, já chci toto. Mami. Já chci mami. Mami. Tak si víš co, tak si polipšil. Jo, to stojí.
proč musíme mít tady na střeše. Popilášme tam. Tak 3, 2, 1. Já chci pryč. Bang! Počkejte, já se podívám. No, co je? Hej, no čau. Co je? Pí. Bože, bej. To se může stát. Takový mu hlupák. To bych chtěl zapálit. Někdy to jsou hovínka, jo. No. Tady toho zatku. No, doufám, že se to... Nechci vám pokazit večeři, ale... Uvidíte prostě, co se stane. Jau! Jau! Utíkejte! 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 Vám ani nevadí, že vás přejde jako kámen. Udělala. Sorry lidi, ale kámen je můj největší kamarád. Ahoj, co povídáš kámen? Uf. Děláte, hoši, jste nějaký blázni. Uf. To. Hej, hoši. Hej, proč tady se to měláte, hoši? Skáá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 á
Wow. Mám kámen. Čekám. Spozdě jste utekli. Milý zlatý. Je. Sorry. Sorry, panučku. My to nejsme. Ui! Rozpelaš! Já nikdy! Já jsem nesmrtelný! Já taky! Kam se tady? Tím. Musím letět rychle do práce. Wee! Au! I'm trying. Co to bylo? Nezvy! V klítku! Oh! Já nehožím, dobrý. Dobrý den. Nazdar, co se připravuješ?
Dobrý. Nadejte mi raketu, já potřebuju do další práce. Naschle. Další práce. Stavebnit. Čo? Ne, já jsem nechtěl, dobře. Možná Bůh chtěl, abych se tady dostal. Čapi, čapi, čap. Já ho neschodil toho dementa. A-ou, jsem tady v pasce. V pasce. Aha, ty benzín. Proč žve jako kouzla? Jelka moč! Prostě to je jak největší blbeček. Kam ty se zjeneš? Posune tě ženu. Napřed, momentíka. Dělám takovou zase... Dobře, tak neudělám prostě zasahní věc, no. A co ty koroso? Lezem do čipsy, já na to kašlu, dejte mi prostě nějaký čipsy, dobrý den. Dejte mi čipsy, dám. Dejte mi Doritos a naschle prostě. Jehle popcorn. Dobrý, to je asi než plavná čiště. Tak jo. Uděláme a vím. Aby jsme na to nešáhli. No jasně, že na to šáhli. Tučňák může všechno. A vy ne. Dun dun dal, dun dun dal. To si zasloužíme. Wow. Au. Nikdy ten popcorn. Yeah. Yeah. Bum, ukozelič se jel. Jel, jel, jel. Já se tu probavím. Bum. Sebral jsem mi koš. Wee, bum. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Pokud se vám to video líbilo, pokud ne, no ne, zapomeňte nechat like a udal. Teda ještě jsem neřekl odběr. Ne, zapomeňte nechat
odběr, to mi na zvoneček, jako. Víte. A... třeba pět zhlédnutí, prostě mi to stačí. A bude další chata. Pak teda zanechá, to je pět zhlédnutí. Tak, fajn. Tak jo, nebudu to okecávat, ale čus.